Podzim už je ve své druhé půli a zima se už pomalu hlásí o slovo. Snahou poruby je tedy opravit do té doby, než udeří plnou silou, co nejvíce chodníků. Jedna z rekonstrukcí, která je pro místní a z toho nejviditelnější, probíhá na ulici 17. listopadu, úseku od hlavní třídy po ulici Dvorní. Stojíme právě na ulici 17. listopadu, kde probíhá komplexní rekonstrukce chodníků. Rekonstrukce probíhá od ulice Hlavní třída po ulici Opavskou. Je rozdělena na dvě etapy. První část bude po ulici Dvorní, která bude hotová do konce tohoto roku, a druhá část bude na jaře příštího. Jak jsme slyšeli, nejen obyvatelé Poruby se mohou již velmi brzy těšit na procházky po krásné nové dlažbě. Jak dále dokazují slova místostarosty, proces vytváření z Poruby co nejlepšího místa pro život postupuje podle určitého plánu a oprava chodníků je další její fází. Navazuje to na etapu, která proběhla před několika lety, která byla od hlavní třídy směrem na ulici k nábřeží SPB. Tam ta rekonstrukce proběhla, říkám, před zhruba 3-4 lety. Rekonstrukce chodníků na ulici 17. listopadu samozřejmě není jediná. V nedávné době opravila Poruba například páteřní chodník na náměstí Antonie Bejdové a vybudovala například i 3-nástupní plochy pro bezproblémový příjezd vozidel integrovaného záchranného systému na ulici Polská. V případě realizace jakékoliv stavby vždy jsou jistá omezení, které jsou nepříjemná pro obyvatele, které zde žijí. Nicméně snažíme se ve spolupráci se zhotovitelem stavby, aby byly co nejmenší. Čili pomáháme v rámci nějakého dřevěných průchodů a podobně, aby ta komunikace nebyla pro ty lidi tak složitá. V tuto chvíli nezbývá než se těšit na výsledek této rekonstrukce. Pro televizi Fabex Lenka Kolářová.